minulém videu jsme se pokoušeli vzletět. Řekněme si to na rovinu, nevyšlo to zrovna nejlépe. No, ten třetí se nedá počítat, ten spadnul. Ale 2 satelity máme na orbitě Země. Nyní je čas dostat se na Měsíc. Takže mám tady velkou raketu, na ní rakety a na ní, jak se to může oddálit? A na ní rakety a na ní raketa. Raketa na raketě, na raketě, na raketě, na raketě. Já myslím, že to by mohlo stačit na nějakou tu chviličku. No, řekl bych, že chvilku by to mohlo stačit. Tak tohle bude devastátor vesmírných prostorů. Jdeme na rampu! Jo, Mazi, ničitel sám sebe se rozpadl na odpalovací ploše. Nevadí, uklidit a jedem. Počkat. Trošku se mi to houpe. A už se to dohoupalo. Jo, tak to byl rychlý let. Podívejte se na toho týpka, já bože můj, co se to děje? Ale přežili a vrátili se zpět na Zem, jako hrdinové. Takže zapneme palivo a vzhůru do nebe. Aha. To se možná trošku nedobí. Dobrý, vzhůru do nebe. Já mám špatně tu posloupnost, nevadí, řekněme to jako takové grandiozní představení na začátek, ale letíme dál. Tak jo, rakety letí bez mě, tak už aspoň někdo, no tak. Odleď! Leď! Co se to děje? Tak jo, zapínáme palivo. 1, 2, 3 a jsme doma! Jako velcí hrdě, dobrý. Já bych s tím chtěl aspoň vzletět, jako když už nic. To je moc velké. A to nové, takhle. Uděláme to nově. A samozřejmě, aby to bylo hezké a úhledné, tak tomu dáme i čepičku. Tady máte čepičky. Nedáme čepičky? Ne, nechcete čepičky? Proč ne? Co je? Tak, vem si čepičku. Zbytky devastátora a vzhůru do vesmíru. Teďka už bychom se aspoň na tu orbitu mohli dostat. Takže zapínáme palivo. Ještě ne. Zapínáme palivo. Počkat, zkontrolujeme si. Počkat, Eva a Iva. Teďka nevím, která je ta dobrá. Buď to Eva je dobrá, nebo ta Iva. Já myslím, že Iva je dobrá. Jo, Iva je fajn. Takže jsme v lodi. Tady mám ruku. Tady mám asi nohu. Doufejme. Dobrý, takže zpátky do normálního pohledu. Kruci, jak se to dělá? Šublík. O bože můj, pačka. Můžu to odsud odstartovat? To je úžasné. Dobrý, já bych se odsud chtěl dostat. To byl zas nápad. A sakra, jsem něco zmáčkl. Docking? Ne, já chci pryč z tohohle pitomého pohledu. Dobrý, ukončíme tento let se stal fiaskem, protože generál letového střediska nebyl schopný dostat se ven z kajuty. Měli jsme černého pasažéra. Takže letíme. A Ježiši, kam letíte beze mě, vy potvory? Zase to máme špatně, bože můj, tohle mi fakt nejde. Tak, pryč s ním a letíme sami. Tadada, mějte se krásně, palivové nádrže, doufám, že nespadnou nějakému divákovi na hlavu. To by se špatně vysvětlovalo pojišťovně. Tak, jak to vypadá? Spadneme někam do moře. Tak, jako fajn, já jsem vždycky chtěl jít na dovolenou k moři. Ale ne, teďka se nasměrujem. Zhruba někam. Já bych mohl zapnout mod. Ne, tím se nezapíná motor, tím se oddělujeme poslední palivo. No nic, byl to hezký výlet, byl to krásný výlet. Co bychom mohli ještě udělat? Jednu krásnou věc, a to je Eva. Jsem Eva. Tak počkat, nějak se zapíná jetpack, abych se rád dostal zpátky. Erkem? Ale drží to. Tak jo, zkusíme se dostat na Měsíc. Vzhůru. Zalhalstera, když řekl vzhůru. Ne, moc těžké, aha. Tak zletíš sama, lodičko? Kašlem na ně, nepotřebujeme ty další. Dobrý, tak takhle dlouho ale asi nepůjde.